Dámy a pánové, naším dalším hostem je Igor Bareš. Kdyby se náhodou nedopatřením stalo, že by někdo nevěděl, tak pan Igor Bareš je přední český herec, který odehrál spousty rolí, filmů, seriálů, všeho druhu. Vy jste mi udělali, pardon, velkou radost tou písničkou, protože v tom filmu Fair Play jsem náhodou taky hrál, no. Estébáka asi čtvrtého nebo pátého v řadě Estébáku. Ale Igore, vy jste na Estébáky něčím jako geniální představitel. Ale není to jen typologicky, ale i tím, jak vy je hrajete, to je takový zvláštní chladnokrevný šmak, co z vás jde. Až člověk má pocit, že je u výslechu, když se mu objevíte i v televizi, jako. Já si velmi, velmi intenzivně vzpomínám na spolupráci s Agněškou Holland v trilogii Hořící keř. Ano, to jsem. Tam jsem trápil maminku Jana Palacha, paní Pokornou herečku, hodně. Ale taková ta největší lidská svině, ta se mi podařila ve filmu Milana Cízlara Krev zmizelého. To měl původně hrát pan Dušek, a on to nechtěl, tak to dali mě. A vy jako sběrač těchto sviní všeho druhu. Ne, ale jedna věc je, že je vždycky typovej předpoklad, i když je to v Česku chučí, venku vás klidně obsadějí do protitypu, že jo. V Česku se to tak moc nedělá, ale i tak k tomu typu ten výraz toho herectví a design, to vy máte teda grandiózní. A vy máte něco takového, umíte, že působíte tak profesionálně, že jako člověk si říká, že jste možná spíš fízl, co občas hraje. Ale myslím to jako lichotku. Já jsem to tak pochopil. Ale vy jste mě udělal velkou radost v tom, já jsem si tak o vás čet, mě strašně udělalo radost, jak jste nešikovný. No. No, prosím vás, tak to já na takový lidi tady čekám jako na boží dopuštění, protože to je moje trauma celoživotní, jako lidi už to znají, ale u vás jsem objevil ohromnou jaksi takovou šanci, že možná se potácíte kousek i za mnou. Sem furt chodí takový ty herci a furt říkají, co si všechno dělají sami a je to nechutný, až se vytahujou a někdy lžou a tak dále, ale že si vyrobil sám a sám si opravil chalupu a teď si dělá auto a pak si udělá ženu a všechno, ale u vás jsem pojal takovej toužebný jaksi ideál, že vy nejste šikovnej. No a je to přitom zvláštní, protože já mám vystudovanou střední zemědělsko-technickou školu, obor chovatel, já jsem zootechnik. Takže zootechnik? No to nemusíte být šikovnej. No, ale řadu věcí bych asi měl umět. No mohl. No já neumím vůbec nic. Ne, ale vím, jako, já jsem si to četl, já jsem si to dokonce dal dvakrát, že jste nějak zápasil s pračkou třeba. Ne, tak... Já jsem si říkal, to je pro mě velká čest ho poznat, protože ten je ještě o ligu dál. Já jsem žil na Pankráci v jednom pronajatém bytě, který měl automatickou pračku. No. A poprvé, když jsem, byl jsem tam sám, tak jsem potřeboval si vyprat, tak jsem to tam naházel, to prádlo, zapnul jsem to, ta pračka doprala, já jsem ji vypnul, ale nešlo mě otevřít to kolečko. No. No, tak jsem tam vrážel nože a vidličky a páčil jsem to a vůbec to nešlo. Tak jsem musel zavolat opraváře praček, který přijel, dřepl si k té pračce, stiskl tam takový knoflík jeden a ono to odskočilo. Odskočilo. No a tohle mě těší, protože já nemám moc lidí, s kterými bych si o tomhle mohl popovídat. I když ta automatická pračka, tím, že je automatická, tak tam já už pak se chytám. A třeba manuálně takhle, že byste si něco zaříznul, doříznul. Ne, to nedělá. Vůbec, ne, jo. Ne, ne. A nebo když tak křivě? No právě. No. Já mám... Vyprávějte. Já mám... Ha ha ha.
No já bych ještě dokončil tu pračku. A on teda byl takovej zaražený chvilku, ten opravář, a pak řekl takovou velmi citlivou větu. Řekl, jsem v rozpacích. A já jsem říkal, a proč? On říká, no to, ta pračka musí být pod napětím, aby to šlo otevřít. Říkám, tak vám moc krát děkuju. On říká, no 1600 za výjezd. Pak mě fascinuje, že to vaše hobby, ta funerální turistika, to je zajímavá věc. No to je. Yeah. A víte o tom, že na to jsou ohromný servery na internetu? No tak servery na internetu, no. Tak... Zase nevíte. No, vůbec neví. No ale ty, kdybyste objevil, tak vás to bude bavit. Aha. To jsou kompletní mapy hrobů, kde, kdo je. Tak to já musím říct manželce. Děkuju za tip. No, no, tak vy, když máte volno, tak si vyrazíte na hřbitůvek, jako. Já jsem na Den dětí v loni. Já jsem na Den dětí v loni chtěl udělat dětem radost. 11letou dcerku Toničku a 7letýho Lojzíka, tak kousek za Prahou je takový místo, kde je pohřbený i pan Habka ostatně. Ta vesnička se jmenuje Noutonice a o tom hřbitově se říká, že některé hroby nejdou vyfotografovat, že tam slyšet šepot nebo houkání auta, který tam není a tak. To jsem se dočetl někde. Dočet, jo, jo, jo. No, tak jsem je tam chtěl vzít a děti mě řekly, že tam se mnou nepůjdou. No. Tak jsem přesvědčil kamaráda, který tam teda na Den dětí se mnou šel. A věřte, nevěřte, opravdu jeden hrob jsme fotili a podařilo se to až na potřetí. Opravdu? Opravdu. A jako co se dělo při těch prvních dvou pokusech? No, to... Rozbil se ten foťák? Ta obrazovečka byla černá. Nebylo to vidět? Nebylo to vidět. No. A kde to je? Noutonice, u Okoře. No. Jeďte se tam podívat. A třeba, když tak navštěvujete ty místa, dělal jste si kamínky, tak že byste si to fotil, nebo něco na to nejste? Ale mám takový úplně jednoduchý digitální fotoaparát. To jsem se k tomu chtěl dostat právě, abych se postupně zeptal, jak jste na tom s mobilem, jestli už ho máte. No mám, ale teď v šatně, nahoře. No, no to chápu, no tak bodaj, tady by... Ale já jsem dlouho měl, jestli můžu říct, značku. Můžete, my to vypípáme. Já jsem dlouho měl film, ne... Jak se to... Mobil. Jo, takhle, vy si pamatujete lidi, ale zas vám vypadávají, jo? Jste mi udělal radost teďko, no. Lidi, jo, ale mobil neví, no, dobrý. Já jsem měl... Hned mám lepší náladu. Jsem měl velmi dlouho mobil značky Alligator. A jo, ten proslavil Zeman, že jo? No ano. Alligátora jsem měl já, prezident Zeman a Jiří Krampol. A Jiří Krampol. Tři Alligátoři. No jo. No a on potom ten mobil postupně chátral. Jednou mi dokonce upadl do záchodu. To byste nevěřil. Já jsem ho držel v ruce a vykonával jsem potřebu malou a on zazvonil. Já jsem se lekl a pustil jsem ho do toho záchodu. Vy jste měl zapnutý brnění, ne? Oha, Alligátor! Tak jsem ho rychle vyndal z té vody a šel jsem za sousedem požádat ho, aby zavolal manželce, že teď budu nějaký čas mimo... Nedostupný. ...mimo signál. No, nedostupnej. No ale teď už mám takovou tu starou Nokia 3310, takovou tu klasiku. A to vás je celá jedna liga taková. A já jsem si všiml, že vy si to prodáváte mezi sebou a občas jsem slyšel, mají mít nový 3310 někde a oni si to objednávají a mezi sebou se i znají. Já znám dva takový. Já neznám nikoho, kdo takový telefon má. No, já znám dva a oni se, když se sejdou, tak si je ukazují, baví se o tom, no. Že má ještě doma jednu rezervní. Kdyby došla, že teď je šance, že možná někdo prodá nějakou, ještě objevil zásilku. A 3310, no tak to je takový standard před 30 lety, dobrý. Ale na druhou stranu, to je blbý, že máte tu Nokia. Protože jinak dneska většina návodů je na YouTube. YouTube. No já jsem viděl. Víte, co je YouTube? Ne. No. YouTube se napíše I-O-U. Kam to napíšu? I o YouTube. No ale kam to napíšu? To vám řeknu potom. Jo. I o
tube.com. Nebo to uděláme jinak. Vy vezmete mobil, ale ne 3060, a řeknete do něj YouTube. Udejte do toho telefonu? Takhle. Řekněte Igor Bareš YouTube. A on vám rovnou ukáže videa, kde budete vy. A to vám vytvoří cestu k tomu novému přístroji, tak pozitivní, že k tomu budete mít. Já vám to možná... Ne, já to nechci. Ne. A já to zkusím, mě to začalo bavit. Zkusíme to, co to bude, jo? Tak, počkejte, tady dáme, hele. Počkejte, já tam nevidím. Igor Bareš, YouTube. No. No, už to napsal. A co tam je napsáno? No, Igor Bareš, YouTube. No a, no a dál? No tak dál, já řeknu, tak mi to ukáž, už to ukazuje, hele, tady bude všude. Poslucháte pořád Sálek v Praze s Lenkou Vahalovou. Tam budete, ne? Igor Bareš. To byl rozhlas, to byl rozhovor v rozhlase. No? A teď se na to jako můžu celou dobu dívat, jako jo. No to tak dlouho nemůžeme. Ono to má 17 minut. A nemůžete tam dát třeba Igor Bareš YouTube? No, nemachrujte, co chcete? No, film Promlčeno. Ten bude teďko. Ten bude na konci dubna. Tam to bude hraje, mít premiér. No, tam hraje Karel Roden, znáte ho? Znám dobře. No, tak. Máme hodně společného. My máme s Karlem hodně společného, no. Igor Bareš, YouTube, Promlčeno. On píše, že tomu nerozumí. No ne, blbej taky někdy. Já tam dám Promlčeno, ne? Dejte tam jenom Promlčeno. Počkejte, neraďte mi, co tam máme. No teď mi to napsalo tam jenom Promlčeno, no. Protože jsem to... No, no. No a tak já tam dám tam jenom Promlčeno. Ve filmu Promlčeno zbývají jen hodiny. No, vidíte. Ale. No, Karel. A tady jsem já. Vidíte? No, tak. Tohle je reklama, abyste si nemysleli, jste to vy, to je předtím. A jo, jo. To je krmení pro psy, toho si nevšímejte. Jste si nemyslel, že hrajete v nějakým přírodopisným filmu. A, tak, teď to přeskočím a teď už vás vidím. No, no jo. A tady není video, jo, je, tadyhle musíme. Vždycky prstem. Už nevíte co, jak do toho šťouchněte. To bych musel mít takovýhle telefon, že jo? No takovýhle ten, no musíte mít normální telefon, ne tu vaši břečku starou. No, no a teďko, podívejte. Dobrý večer, právě začíná noční linka a následující 2 hodiny... No tak ale dobře, no tak... No a takhle to můžu posunovat, až si najdu vás rovnou, aha, že můžu přeskočit Roden a jít na vás. Aha. No. No tak, no. No, no, no. Jo, no. Vy tam ale hrajete vele hnusáka nějaký. No, já jsem jako hlavním protihráčem toho Karla, který je kladnej a já jsem záporný. A mimochodem ta pistole, kterou jste tam teďka zahlídl, no, se kterou já tam hraju, tak tu pistoli používal Brosnan, když hrál Jamesa Bonda. Opravdu? Kdo vám to říkal? No, z produkce mi to říkal. No, oni, ale... Někdy právě, no. Oni lžou, když tiskne někdy, no, ale s tím telefonem zvažte to, vidíte, že to není tak komplikovaný, ono se to dost zlepšilo a někdy se s tou 3310 nadřete jako kůň. No, oni tam ty tlačítka už jsou taky malinký. No, no. Dřív to bylo, ten aligátor, je. No jo, tak. To měl takovýhle tlačítka. Kdyby nespadl hajzlu, bejval, že jo. Kam teda vlastně patří ten mobil, no a to je jedno. Ale zvažte to, protože ono se to hodně zjednodušilo dneska, že už to není tak nepřátelský, že to nemusíte takto a hodně věcí můžete dělat hlasem. To se, já jsem to viděl teď. No, no. Takže zase jste pohodlí proti té 3310 a vy můžete venku říct, kde je tady bankomat, tam on vám ho ukáže. Nebo kde je tady restaurace. No, něco na tom bude. Igor Bareš!
Tady máte Igor Ruštek.